Takže kluci, kluci, budeme skákat na teď, kdyby se stalo, že no, vy dva skočíte, ty se lekneš, neskočíš, vidíš je, že padají, tak za nima nebudeš skákat, počkáš, až řekneme my, jo? Takže počkej, že takže by takhle, tak? Co nejvíce, vypresovat a hodit dozadu. Takže takhle a tak. Jo, přesně to je ono. Tak jdem na to. Dobře. Tři, dva, jedna, teď! Tak jdem na to. Dobře. Tři, dva, jedna, teď! Je to na tvé nebezpečí. Ne, nebezpečí. Ticho, ticho, Tomášu, drž hubu. Peťo, pojď. Jo, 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 jo. Super. To jsem chtěl udělat.